Well, there's a whole host of things that are interesting about the bridge. That it's iconic. Je to ikona, je populární, dlouho to byl nejdelší visutý most na světě, nabízejí se z něj krásné výhledy. Pro mě osobně je ale nejzajímavější tím, že spojuje jedno z nejhustěji zalidněných měst na světě s otevřenými prostorami na druhé straně úžiny, které dnes nejsou moc vidět. Ale když je pěkné počasí, je to vidět krásně. Svým způsobem tak tenhle most spojuje dva naprosto odlišné světy. Předtím, než tady stál most, musel veškerý provoz přes Zlatou bránu obstarat přívoz. Týkalo se to obchodní i osobní dopravy a bylo to samozřejmě pomalé a nákladné. V době velké hospodářské krize ve 30. letech minulého století se vláda Franklina Delano Roosevelta rozhodla úžinu přemostit. Byla to součást programu veřejných prací, který měl pomoci snížit nezaměstnanost. If you have the opportunity to come in the spring or the fall, I'd recommend that. Máte-li možnost přijet na jaře nebo na podzim, doporučoval bych vám tahle roční období. Jinde je léto nejteplejší, ale tady v San Francisku si užíváme mlhy a chladu. Ne, že byste nás neměli navštívit v létě, ale vemte s sebou raději víc vrstev oblečení. A doporučoval bych tedy spíš to jaro nebo podzim. I strongly recommend the spring and the fall. Right.